Čárka. Se potáhnou jako ty tamhle za tím traktorem předem. Přednost zprava nic. Jeď ty vole, máš přednost. Máš přednost, jeď ty vole. Jo, ty vole, seš dobrý. Ty pičo. Dobře, dobře, tak je má. Trošku ťukec. To asi nic vážného nebude. Prostřed silnice. Ten tam ještě stojí, ty vole. Ty krávo.